Nazdar YouTubáci, přednedávnem jsem si objednal tento levný zámek z Číny. Levný, stál pouze 42 korun a poštovné bylo zdarma. Takže pokud vás zajímá, v jaké kvalitě se vyrábí a co vlastně došlo, tak se mnou vydržte. Takže náš příběh se začíná psát tady asi před půl rokem, kdy jsem jako nový majitel nemovitosti nedostal od předchozího majitele klíček od téhleté skříňky, protože on ho taky neměl. Což bylo trošku nepříjemné, když mi přišli plynaři předělávat plyn, protože museli zámek vyvrtat. A ze zámku samozřejmě zbylo pouze torzo. Takže co teď s tím? Hledal jsem na internetu a našel jsem podobné zámky, podobně bytelné, asi za 300, plus ještě poštovné. To jsem do toho nechtěl investovat, přemýšlel jsem na tom, že tam dám visák a bude to, protože to v podstatě potřebuji zabezpečit pouze proti dětem, aby tam nestrkali svoje všetečné pracky, ale nakonec jsem v průběhu několika měsíců objevil sílu čínské výrobní kapacity a našel jsem si i tenhle ten zámek. Vyhovoval mě, protože rozměry téměř seděl na ten starý, i když už z těch obrázků bylo jasné, že je z tenčího materiálu. Nicméně nemyslel jsem si, že je z tak tenkého materiálu a je to moje chyba, měl jsem si trošku víc prohlídnout ty fotky, protože na těch fotkách je zřejmé, že je to opravdu pouze hračka na při zamykání některých šuflát před dětma. Opravdu před dětma, protože kdokoliv přijde s nějakou větší pákou, dovolím si tvrdit, že v tomto případě by stačila i nerezová vidlička, narve to mezi šuple, tak tenhle ten zámek vypáčí. No, ale zkoušet to nebudu. Když už jsem si ho objednal a přišel, což jsem rád, to jako dodání s dodáním problém nebyl, tak ho už nainstaluju. Problém může být možná trošku v tom, že ty díry jsou nepatrně někde jinde. Co zas nemůžu prodejci upírat, že na svých stránkách má docela dobře zmáknuté fotky, jsou tam fotky se všemi detaily, jsou tam rozměry, což u těch zámků z té levné cenové kategorie nebylo skoro nikde. A je pravda, že kdyby člověk vybíral trošku obezřetněji než já, ne emotivně během 25 sekund, aby si všimnul kvality toho zámku, která podle mého názoru asi odpovídá ceně. No ale což, když už přišel, tak jsem ho nainstaloval. Myslím si, že svůj účel zabránit přístupu dětí a jiných nenechavých tvorů do této skříně splní. Tak nebo tak, rozvodnou skříň elektriku mám přece jenom taky zajištěnou čtyřhranným standardní kličkou. Takže tohle to je vlastně v podstatě ještě řekl bych bezpečnostní upgrade. I když předtím tam byl zámek bytelnější a lepší. Takže link na tento levný vehikl z Číny dám do popisku videa. Vy sdílejte, lajkujte, komentujte, ale hlavně se mějte super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa. Chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.